Dobrý den, dámy a pánové. Všichni jsme určitě zaznamenali, že v posledních dnech se velmi dynamicky vyvíjela situace na magistrátu hlavního města Prahy. Já bych chtěl jednoznačně přivítat rozhodnutí pražské ODS vypovědět smlouvu se sociální demokracií a podepsat novou koaliční smlouvu, na základě které bude vytvořena nebo je vytvořena koalice TOP 09 a Občanské demokratické strany za primátorování pana docenta Svobody. Považuji to za správný krok, jsem přesvědčený, že je to dobrá zpráva i pro Pražany. Je to konec konců řešení, které jsem podporoval již před rokem po komunálních volbách v Praze. Jsem také rád, že k tomu rozhodnutí došlo poměrně rychle. Praha si zaslouží plnohodnotnou městskou radu a komunální koalici. Praha si také zaslouží velmi intenzivní práci na rozpočtu pro příští rok, čili jakékoliv váhání nemělo žádný velký smysl. Velmi také si vážím rozhodnutí pražských zastupitelů za Občanskou demokratickou stranu, kteří drtivě většinově podpořili usnesení Pražské regionální rady, ale také drtivě většinově podpořili primátora pana docenta Svobodu.